Verčo. A ten pupek vyvalený zase. Veru. Hrozných ty 4, když se nají to mlíko. Jo. To tam vyleze. Kukuc. Pojď babičce, pojď. Pojď ke mně. Vyskoč. To jsme zkoušeli. Hej? Mám udělat 2 kroky a skoč. Když na tebe padne tak divně jako. Náš malý bubounek, víš? Verunko. Verčo. Verčo, pojď za babičkou, pojď. Pojď. Jde. Verčo. Veru. Který je tam? Co ty, Brepto? Brepto. Pojď babičce, pojď. Má tu nohu úplně tak Pojď za babičkou, pojď. To bych nemohl. No. To je na většinu věcí, co dělá. Pojď. Ach jo. Ach jo. Ty jo. Verunko. Je dobrá ta lžička? No, ani se neptej, babi. Pojď za mnou, pojď. Pojď. Pojď, Verčo. Jak tu nohu vyndám, ne? To je pod stolem, že tam takhle sedne. Mám jí teče a jenom můžu najít, na tom sedí takhle pod stolem. To má po mně. Na balkonovém parapetu. Je spokojená. Co to máš? Halo, budeš dělat halo? Zavolej babičce, halo. Verunku, dí halo. Halo. Dřív telefonovala s těma dinosaurama. No. A řekni, je tam někdo?